Ahoj, dnes vám představím své oblíbené hrdiny z filmu Auta 3. McQueena už znáte, Buráka nemusím představovat, ale nová je trenérka a závodnice Cruz Ramirezová se závodním číslem 51. Můj nejoblíbenější nováček je Jackson Storm. Další je nádherná růžová Rip Meeker. Další jsou staří známí Luigi a Guido. Dalším závodníkem je Brick Yardley. Závodník s číslem 90, Panti Wipeout. Nádherný závodník s číslem 28, Tim Treadlas. Pro mě doslova boží Daniel Svervas. Další novou tváří je Natalie Serdin. Další novou tváří je Natalie Serdin. A dneska posledním je Sterling. Cruz Ramirezová. Jackson Storm. Jackson Storm. Rip Meeker. Luigi a Guido.
Brick Jarly. Pančí Wipeout. Tým Treadless. Daniel Sverves. Natalie Certain. Tohle je Sterling. A jako bonus vám představím karbonovou verzi Bleska McQueena a závodníka jménem Max Schnell. Blesk McQueen. Max Schnell. A to je zatím všechno.